Sun Tzu, umění války, The Art of War. Kapitola 1. Plánování. Sun Tzu pravil, válečné umění má pro stát klíčový význam. Rozhoduje o životě a smrti, o bezpečí nebo zkáze, proto je nutné se jim zabývat a v žádném případě je neopomíjet. Ve válečném umění vždy hraje klíčovou roli 5 prvků, které je nutno zohlednit v úvaze o podmínkách boje. Jsou to řád věci, nebe, země, bojevůdce, metoda a kázeň. Řád věcí způsobuje dokonalou shodu lidu a vládce. Lid je následuje bez ohledu na vlastní život, neleká se žádného nebezpečí. Nebe ohlašuje střídání noci a dne, zimy a tepla, dob a ročních období. Země obsahne dálky, malé i velké, ohrožení i bezpečí. Otevřenou krajinu i úzké průsmyky, život i smrt. Vojevůdce stělesňuje moudrost, spolehlivost, vstřícnost, srdnatost a přísnost. Metoda a kázeň znamenají náležité rozdělení vojska do oddílu, odstupňování hodností důstojníků, zabezpečení cest pro zásobování a rozumnou míru výdajů. S touto pěticí počítá každý strateg. Kdo ji zná, stane se vítězem, kdo se jí řídí, neprohraje. Uvažuješ-li o podmínkách spojených s bojem, postupuj takto. Který z vládců je oddán řádu věcí, který z vojevůdců je schopnější, komu je nakloněno nebe a země, na které straně panuje nekompromisní kázeň, čí vojsko je silnější, čí důstojníci a vojáci jsou lépe připraveni, kde jsou vojáci vyznamenání i trestání podle pevnějších pravidel. Na základě této rozvahy předpovím vítězství i porážku. Vojevůdce, který naslouchá mým radám a řídí se jimi, zvítězí, kéž by takovému bylo svěřeno velení. Vojevůdce, který je hluchý k mým radám a nedbá na ně, utrpí porážku, takového se zbavte. Nestavěj je na mých radách. Využij tež přízeň okolností, s níž nelze vždy počítat. Jsou-li tomu okolnosti nakloněny, neváhej upravit svůj plán. Kořenem válečného úspěchu je zdání a klam. Jsi-li připraven k útoku, ať vypadá, jako by vojáci dosud připraveni nebyli. Když jednáš, předstírej klid, když si jíš na dohled, ať je nepřítel přesvědčen, že jsi daleko, když jsi daleko, ať se nepřítel domnívá, že jsi blízko. Nastraž léčku a přilákej nepřítele. Předstírej zmatek a rozdrž ho. Když je ukoléván, jistý si svou silou, buď připraven. Malý však velkou převahu, vyhni se mu. Zeli nepřítele snadno vydrážit, dráždí ho. Předstírej slabost, aby si vedl spupně. Chce-li si odpočinout, nedopřej mu klidu. Je-li jednotný, rozděl jeho řady. Udeř na místo, kde není připravena útok. Objev se tam, kde tě nečeká. Tyto prostředky, kterými můžeš dosáhnout vítězství, nerozhlašuj předem. Vojevůdce, jenž vyjde z bitvy jako vítěz, si před ní vše důkladně promyslí v chrámu. Vojevůdce, jenž bude poražen, nevěnuje mnoho času promyšlení svých kroků. Důkladná rozvaha předchází vítězství, nedostatečná rozvaha přivodí porážku. A jak teprve dopadne ten, kdo bojuje zcela bez rozmyslu, tak mohou již předem říci, kdo bude vítěz a kdo poražený. Kapitola 2. Vedení boje. Sun Tzu pravil, vedeš-li válku,
které se účastní 1000 válečných vozů, stejné množství těžkých vozů a 100 000 těžkoděnců se zásobami, jež jim vystačí na 1000 mil, celkové výdaje domácí i frontové, včetně pouštění pro hosty, včetně drobných položek, jako jsou lepidlo a lak, nebo včetně výdajů za vozy a brnění, dosáhnou za jeden den 1000 uncí stříbra, natolik přijde armáda čítající 100 000 mužů. Když bojuješ a vítězství se dlouho nedostavuje, ostří zbraní se postupně otupí a nadšení mužů bude slábnout. Oblehání města vyčerpáš své síly. Protahující se tažení bude na cíli státu. Až se otupí tvé zbraně a vyhásne nadšení mužstva, až vyčerpáš síly i prostředky, chopí se této příležitosti velitelé protivníka a budou těžit z tvé slabosti. Věru bude na cíli každého mudrce odvrátit důsledky plynoucí z takové situace. Ačkoliv unáhlenost se v boji nevyplácí, nelze uvážlivost zaměňovat s otálením. Neznám zemi, která by měla prospěch z prodlužování války. Jen ten, kdo do sytosti zakusil obtíže války, plně ocení její úspěšný průběh. Schopný voják nebude potřebovat druhou mzdu a jeho vozy se nemusí znovu plnit zásobami. Výstroj si nese svou, ale potravu bere u nepřítele, tak bude mít vojsko vždy dostatek jídla. Nemá-li stát dostatek prostředků v pokladně, musí zásobovat vojsko na dálku. Vojsko, vydržované na dálku, přináší lidu chudobu. Zdržuje-li se vojsko v těsné blízkosti, rostou ceny. Drahota ukrajuje majetek. Po skončení majetku jsou na rolníky uvaleny vysoké dávky. Ruku v ruce se skončením majetku a vyčerpáním sil pustnou domovy a 0,3 příjmu přijdou v ní več. Výdaje státu na opravy vozů, doplnění koní, náprsní krunýře a přilbice, luky a šípy, kopí a štíty, ochranné potahy, tažné voly a těžké vozy zatím pohltí 0,4 celkových příjmů. Proto si moudrý vojevůdce bere zásoby u nepřítele. Jeden vůz jeho zásob vydá za 20 vlastních vozů a jeden pytel jeho píce za 20 pytlů z vlastních stodol. Má-li vojsko zabít nepřítele, musí být vyburcováno. Má-li mít prospěch z jeho porážky, musí počítat s odměnou. Proto uchvátíš-li v souboji 10 či více vozů, odměň toho, kdo ukořistil první. Prapory nepřítele nahrad svými a ukořistěné vozy použij spolu s vlastními. Se zajatými vojáky zacházej ohleduplně. Tak využij sil nepřítele k vlastnímu posílení. Tvým cílem má být vítězství, ne zdlouhavá tažení. Tak bude zřejmé, že vojevůdce rozhoduje o osudu lidu, o tom, zda bude žít v pokoji nebo v ohrožení. Kapitola 3. Útok léčkou. Sun Tzu pravil, při použití válečného umění je hlavní věcí získat celé území nepřítele bez velkých škod. Ničení a rozdělování není tak prospěšné. Rovněž je lepší celé vojsko zajmout, než zničit. Je lepší vzít do zajetí celou jednotku, oddíl nebo skupinu, než je pobít. Vrcholem není svést spoustu bitev a vyhrát je. Vrcholem je zlomit odpor nepřítele bez boje. Nejobratnější vojevůdce proto zhatí záměry nepřítele, teprve na druhém místě zabrání spojení jeho sil. Až na třetím místě se s ním utká v poli. Obléhání opevněných měst se řadí až těm nejhorším možnostem. Základním pravidlem je vyhnout se obléhání opevněných měst. Je-li to možné? Příprava štítů proti střelám, posuvných krytů a různých válečných strojů
zabere celé 3 měsíce. Další 3 měsíce potrvá vršení náspů podél zdí. Vojevůdce, který se nechá snadno vyprovokovat, požene se vojáky do útoku jako rojící se mravence. Třetina mužů bude pobita, avšak hradby odolají náporu. Tak děsivé jsou důsledky obléhání. Schopný vojevůdce si podrobí oddíly nepřítele bez boje. Uchvátí jeho města bez obléhání a porazí jeho království bez zdlouhavého válčení. Ovládne říši a zachová přítom veškeré své síly, jeho vítězství bude dovršeno bez ztrát. Takové jsou výsledky útoku léčkou. Boj platí. Máš-li nad nepřítelem 10násobnou převahu, obklíč ho. Je-li převaha 5násobná, zaútoč. Jsou-li tvé síly jen 2násobné, rozděl vojsko na poloviny. Jsou-li počty vyrovnané, vyzvi ho k boji. Pokud je tvé vojsko o něco slabší, můžeš vyváznout. Jestliže ve všech ohledech výrazně zaostáváš, je lépe se nepříteli vyhnout. Ačkoliv lze urputně bojovat i s malým vojskem, nakonec bude větší silou přemoženo. Vojevůdce je oporou státu. Pokud je po všech stránkách dokonalý, bude stát silný, má-li nedostatky, bude zranitelný i stát. Vládce může být pro své vojsko pohromou 3 způsoby. Za prvé, pošle-li ho do útoku nebo mu přikáže ústup bez ohledu na to, zda je schopno takový rozkaz splnit, tomu se říká ochromení vojska. Za druhé, chce-li řídit stejným způsobem, jakým spravuje království, aniž by uvážil zvláštnost poměru ve vojsku. Tím vyvolá mezi vojáky nespokojenost. Za třetí, nerozlišuje-li mezi schopnostmi svých velitelů a neřídí se vojenským pravidlem, že je vždy nutné zohlednit zvláštní okolnosti. Tím ztrátí důvěru vojáků. Když je vojsko nespokojené a pochybuje, využijí toho ostatní vládcové. Vojsko ztratí kázeň a nedosáhne vítězství. Vítězství tudíž závisí na 5 věcech. Zvítězí ten, kdo ví, kdy je vhodné bojovat a kdy je lepší nebojovat. Za druhé, zvítězí ten, kdo si dokáže poradit s přesilou i s oslabením. Za třetí, zvítězí ten, jehož vojsku od velitele až k poslednímu vojáku panuje jedna vůle. Za čtvrté, zvítězí ten, kdo sám připraven překvapí nepřítele. Za páté, zvítězí ten, komu do vedení vojska nezasahuje vládce. Proto se říká, znáš-li nepřítele i sám sebe, můžeš bez obav svést 100 bitev. Pokud znáš sebe, ale nikoliv nepřítele, jednou vyhraješ a po druhé prohraješ. Jestliže neznáš ani sebe, ani nepřítele, prohraješ v každé bitvě. Kapitola 4. Úvahy o taktice. Sun Tzu pravil, dobří válečníci minulosti se nejprve zabezpečili proti vlastní porážce a pak vyčkávali, kdy budou mít příležitost porazit nepřítele. Zabezpečit se proti porážce je zcela v našich možnostech, ale příležitost porazit nepřítele nám dává sám nepřítel. Dobrý válečník se proto dokáže zabezpečit proti porážce, ale nezávisí zcela na něm, zda porazí nepřítele. Proto se říká, člověk může vědět, jak zvítězit, a přesto vítězství nedosáhne. Zabezpečit se proti porážce je záležitostí obrané taktiky. Porážka nepřítele zase záleží na útočné taktice. Pokud vojevůdce používá jen obranou taktiku, má nedostatek sil. Jestliže pouze útočí, má jich velký nadbytek. Vojevůdce, jehož silnou stránkou je obrana, se nepříteli dokonale skryje. Vojevůdce, jehož silnou stránkou je útok, se zjeví náhle jako blesk z čistého nebe. Tak
se vojsko nejen zajistí proti porážce, ale dosáhne i úplného vítězství. Dosáhnout vítězství jen v případě, že je cesta k němu osvědčená, není znakem skvělého vojevůdce. Znakem skvělého vojevůdce však není ani dosažení pouze takových vítězství, která uvedou v úžas celou říši. Zvednout úschlou větévku není důkazem síly. Uvidět slunce nebo měsíc není důkazem bystrého zraku a uslyšet bouřku není důkazem citlivého sluchu. Ten, kdo byl v dávných dobách zván skvělým válečníkem, nejen zvítězil, ale především vynikal schopností dosáhnout vítězství co nejsnadněji. Proto nebyl oslavován pro moudrost ani pro chrabrost. Svých vítězství dosahoval schopností nedopouštět se chyb. Schopnost nedělat chyby je zárukou vítězství, protože tak je nepřítel již předem poražen. Schopný válečník proto zvolí postavení, jež vyloučí jeho porážku a nezmešká chvíli, kdy lze porazit nepřítele. Vítězný strateg si proto přijde pro vítězství, které si již předem zajistil, zatímco ten, jehož údělem je porážka, nejprve útočí a pak přemýšlí, jak by zvítězil. Nejlepší vojevůdce dbá o mravní řád a neodchyluje se v ničem od metody a kázně. Tak je v jeho silách dosáhnout vítězství. Pokud jde o metodu, prvním krokem je prozkoumání místa, druhým odhad sil, třetím propočet, čtvrtým srovnání šancí, pátým vítězství. Prozkoumání místa umožňuje země, odhad sil vychází z prozkoumání místa, propočet z odhadu sil, srovnání šancí z propočtu a vítězství je plodem srovnání šancí. Vojsko, které čeká vítězství, je v porovnání s vojskem, jež čeká porážka, jako těžké závaží postavené na misku vah proti zrnku písku. Nápor vítězných sil je nezadržitelný, jako příval vod, které se řítí do obrovské hloubky. Kapitola 5. Nasazení sil. Sun Tzu pravil, vést velký počet lidí je stejné jako vést několik mužů. Vše je jen otázkou rozdělení. Velet v boji velkému vojsku se ničím neliší od velení malé skupině. Vše je jen otázkou správně zvolených znamení. Dosáhnout toho, aby celé vojsko ustálo nápor nepřítele a nebylo zvykláno, je otázkou přímého postupu i úhébných manévrů. Aby tvé vojsko dosáhlo co největšího účinku, stejného jako způsobí rána mlýnským kamenem do vejce, musíš se vyznat v silných a slabých stránkách. Boj můžeš zahájit přímým postupem, ale abys dosáhl vítězství, bude zapotřebí i uhýbných manévrů. Účinky důmyslně použitých uhýbných manévrů jsou nedozírné jako nebe a země, nevyčerpatelné jako potoky a řeky. Vychází stále znovu jako slunce a měsíc a jako roční období se opět navrácejí. Ať je v hudbě pouze 5 tónů, jejich kombinací vznikne tolik melodií, že si je všechny nikdo nevyposlechne ani za celý život. Ať je jen 5 hlavních barev, modrá, žlutá, červená, bílá a černá, jejich kombinací vznikne tolik odstínů, že všechny nikdo nespatří ani za celý život. Ať je jen 5 hlavních chutí, kyselá, ostrá, slaná, sladká, hořká, jejich kombinací je tolik, že všechny nikdo neokusí ani za celý život. Boji se použít jen 2 druhy útoku, přímý a útok lečkou, ale jejich kombinací
vznikne nepřeberné množství postupů. Jeden navazuje na druhý. Je to jako pohyb v kruhu? Nikdy nedosáhneš konce. Jak bys mohl vyčerpat různé možnosti jejich kombinací? Tlak jednotek je jako příval vod, který povalí i kameny, jež mu stojí v cestě. Rozhodnutí musí přijít v pravý okamžik jako náhlý útok sokola, který překvapí oběť a nedá jí šanci uniknout před jistou smrtí. Skvělý válečník proto vyvíjí hrozivý tlak a pohotově se rozhoduje. Důrazný tlak lze přirovnat k natažení kuše a pohotovost rozhodnutí k jejímu spuštění. Bitevní vřava se může zdát neorganizovaná, přesto bude mít řád. Uprostřed zmatku a chaosu budou tvé řady postupovat na pohled bez hlavě. Přesto budou zabezpečeny proti porážce. Předstírat zmatek vyžaduje dokonalou kázeň. Předstírat strach zase odvahu. Předstírat slabost skutečnou sílu. Zachovat řád pod pláštěm zmatku je otázkou rozdělení sil. Skrývat odvahu za očividnou bázlivostí předpokládá dostatek odhodlání. Maskovat sílu slabostí vyžaduje důmyslnou taktiku. Kdo umí obrátně vést kroky nepřítele, předstírá tahy, kterým nepřítel přizpůsobí svůj postup, předhodí mu něco, čeho se chytí. Nastražením návnat nutí nepřítele postupovat a vyčkává ho se svými nejlepšími muži. Obrátný válečník očekává výsledky na základě sladění sil. Nespoléhá příliš na jednotlivce. Proto si dokáže vybrat správné muže a použít své síly v úplné souhře. Když použije své síly v úplné souhře, jeho bojovníci se podobají válícím se kladám nebo kamenům. Kámen nebo kláda totiž na rovině klidně stojí, ale na svahu se dají do pohybu. Hranaté se zastaví, ale oválné se valí dál. Proto je účinek nasazení, kterého dosáhnou dobří bojovníci, podoben zrůstající energii oválného kamene, jen se valí z vysoké hory. Tolik o otázce nasazení sil. Kapitola 6. Slabé a silné stránky. Sun Tzu pravil, kdo se na bojišti objeví jako první a v klidu vyčká příchodu nepřítele, bude bojovat svěží. Kdo však přijde jako druhý a musí spěchat, nastoupí do bitvy unavený. Proto obrátný válečník vnutí svou vůli nepříteli a nedovolí, aby mu nepřítel diktoval. Nabídkou zdánlivých výhod vede kroky nepřítele, nebo mu způsobí škody, které jej odvrátí od dalšího tažení. Má-li nepřítel dost sil, ví, jak ho unavit. Má-li dost zásob, ví, jak ho vyhladovět. A chce-li se utabořit, ví, jak ho přinutit k dalšímu tažení. Objeví se na místech, která bude nepřítel spěchat hájit a rychle se přesune tam, kde ho nebude čekat. Vojsko může nikým nerušeno ujít velké vzdálenosti. Procházeli místy, jež unikla pozornosti nepřítele. Jistým úspěchem svých útoků si můžeš být jen tehdy, útočíš-li na místech, kde nejsi očekáván, a dokonale uchraníš jen ta místa, na která nelze zaútočit. Skvěle útočit umí ten vojevůdce, jehož protivník neví, kde se má bránit. A skvěle se bránit umí ten vojevůdce, jehož protivník neví, kde má zaútočit. Božské je umění důmyslného klamání a skrývání. Jím se stáváme neviditelnými i neslyšitelnými
A proto osud nepřítele leží v našich rukou. Využiješ-li slabých míst nepřítele, budeš vždy ve výhodě a protivník se ti neubrání. Jsou-li tvé kroky rychlejší než kroky nepřítele, můžeš odpočívat uchráněn jakéhokoliv pronásledování. I kdyby se nepřítel skrýval za mohutnými hradbami nebo v hlubokých příkopech, můžeš ho přinutit bojovat, bude-li to tvým přáním. Musíš ovšem zaútočit na místo, které je pro něj tak důležité, že kvůli jeho obraně vyjde ze své skrýše. I kdyby tvůj tábor nebyl dostatečně zabezpečený, pokud si nepřeješ bojovat, můžeš nepříteli zabránit, aby tě napadnul, jen ho musíš překvapit něčím neočekávaným. Odhalíš-li rozmístění a záměry nepřítele, sám však pro něj zůstaneš neviditelný, tvé síly se mohou spojit, zatímco jeho budou roztříštěné. Budeš jednotný, zatímco nepřítel bude rozdělen. Postavíš celek proti nekoordinovaným částem, čímž získáš převahu. Dosáhneš-li takové převahy, přivedeš nepřítele do úzkých. Jen nesmí být známo místo, kde se chystáš zaútočit. Nepřítel se pak bude připravovat na možnost útoku na více místech a tak rozdělí své síly. Kdekoliv pak zaútočíš, nebude jeho vojsko tolik početné. Jestliže posílí přední řady, nutně oslabí tyl. Pokud posílí tyl, nutně oslabí přední řady. Jestliže posílí levé křídlo, nutně oslabí pravé křídlo. Pokud posílí pravé křídlo, nutně oslabí levé křídlo. A tak, ať posílí kdekoliv, celkově oslabí. Nutnost zabezpečit se proti předpokládaným útokům nepřítele vede k početnímu oslabení. Přinutíš-li protivníka, aby se takto připravil, posílíš. Víš-li, kdy a kde bitva začne, můžeš zapojit do boje síly i z velkých dálek. Pokud však neznáš místo ani čas, levé křídlo nepodpoří pravé a pravé nebude schopno podpořit levé. Zadní řady neulehčí předním a přední řady nepomohou zadním. O co hůř? Budou-li nejvzdálenější oddíly vojska téměř 100 mil od místa bitvy a dokonce i nejbližší oddíly od sebe bude dělit vzdálenost několika mil. Ačkoliv podle mého odhadu má stát Jue více vojáků, není jeho vítězství jistější. Pravím, že i pro tebe je dosažitelné. I nepříteli, který má početní převahu, můžeš zabránit v boji. Jen je třeba cti odhalit jeho plány a posoudit, jakou mají naději na úspěch. Provokuj ho, aby spoznal, co jej uvede do pohybu a co jím nehne. Přinuť ho, aby ukázal, jaký je, a tys mohl odhalit jeho slabiny. Pečlivě porovnej jeho vojsko se svým, aby zvěděl, kde vyniká silou, kde se mu jí nedostává. Když spřádáš své plány a svou taktiku, největší výhoda, které můžeš dosáhnout, je, že je utajíš. Skryj své záměry a postavení. Tak budeš bezpečí před nejobratnějšími zvědy a před nejdůmyslnějšími hlavami. Jak lze postavit vítězství na taktice nepřítele, to chápou jen nemnozí. Taktiku, kterou vítězím, může znát každý, ale strategii, na níž je mé vítězství založeno, neodhalí nikdo. Neopakuj taktiku,
která ti již jednou dopomohla k vítězství. Své postupy zakládej na nevypočítatelné rozmanitosti okolností. Válečná taktika se podobá vodnímu toku, neboť voda samovolně stále stéká z výšin dolů. I v boji jde o to vyhnout se překážkám a pustit se do slabých míst. Voda svůj tok přizpůsobuje povrchu, po kterém teče. Válečník hněte podobu svého vítězství podle protivníka, s nímž se utkává. Jako voda nemá stále dráhu, tak se ani válečný úspěch nezakládá na přesném opakování. Kdo utváří svou taktiku vždy na míru nepříteli a tak dosahuje vítězství, může být nazýván geniálním vojevůdcem. Žádný z pěti prvků, voda, oheň, dřevo, kov, země, nemá trvalou převahu. Čtyři roční období si navzájem ustupují. Délka dnů se mění a také měsíc ubývá a dorůstá. Kapitola 7. Postup. Sun Tzu pravil: válku zahajuje vládce udělením rozkazu svému vojevůdci. Ten pak shromaždí vojsko a spojí síly. Než však postaví tábor, musí vhodně uspořádat a promístit své jednotky. Pak následují taktické pohyby, věc nejobtížnější, neboť z každého vybočení je nutno učinit záměr, z každého nezdaru výhodu. Vydat se delší oklikou a svést nepřítele z cesty, přesto dosáhnout cíle dřív než on, v tom je důmyslnost vybočení. Taktické vedení vojska znamená výhodu, vedení neukázněného houfu hrozbu. Vydáš-li se na pochod s celým vojskem plné zbroji, abys získal výhodu, pravděpodobně se spozdíš. Vyšleš-li oddíl jen z nejnutnější výzbrojí, připravíš jej tím o zbytek výstroje a zásoby. Přikážeš-li vojákům, aby si vzali jen kožené kabáce a pochodovali celý den i noc bez zastávky, ať ujdou dvojnásobek denní vzdálenosti, nezískáš po ujití 100 mil výhodu, neboť všichni velitelé tvých oddílů padnou do zajetí. Nejsilnější muži budou daleko vpředu, slabší budou zaostávat a tak cíle dosáhne jen desetina vojska. Zdoláš-li pochodem 50 mil, abys získal taktickou výhodu, přijdeš o velitele prvního oddílu a jen polovina vojska dosáhne cíle. Ujdeš-li 30 mil za stejným cílem, dorazí do něj 2/3 vojska. Vojsko bez vozů z výstrojí je ztraceno. Vojsko bez potravin je ztraceno. Vojsko bez zajištěného zásobování je ztraceno. Dokud neznáš záměry sousedů, není vhodné uzavírat spojenectví. Není vhodné zvednout se s vojskem, dokud se neseznámíš s charakterem krajiny, jejími horami a lesy, svahy a srázy, blaty a mokřinami. Výhody, které skýtá krajina, nevyužiješ plně bez pomoci místních průvodců. Ve válce používej lest, tak zvítězíš. O tom, zda máš oddíly spojit nebo rozdělit, rozhodují okolnosti. Buď rychlý jako vítr a sevřený jako les. Pleň a pohlcuj jako oheň, odolávej jako skála. Své plány zahal stejně neproniknutelně jako temnota noci. A když se dáš do pohybu, udeř jako blesk. Pleníš-li zemi, rozděl kořist svým mužům, uchvátíš-li nové území, přiděl pozemky vojákům. Než uděláš krok, přemýšlej a uvažuj. Vítězem bude ten, kdo ovládl umění, jak klamat oklikami. V tom tkví úspěšný postup. V knize o řízení vojska stojí psáno: na bojišti snadno slova zaniknou ve vřavě, za to gongy a bubny nikdo nepřeslechne. I nejbystřejší oko vidí jen na jistou vzdálenost,
ale korouhové a prapory rozezná každý. Gongy a bubny korouhovými a prapory získat pozornost uší a očí velkého zástupu. Postupuje-li vojsko jako jedna skupina, neleží celá tíha boje na bedrech statečných a zbabělí se z ní nevyvlečou. Tom spočívá umění vést velké množství mužů. Bojuješ-li v noci, dávej znamení ohněm a bubny. Bojuješ-li ve dne, používej korouhové a prapory, tak budeš řídit své vojsko prostřednictvím uší a očí. Duch vojska není stálý a jeho vojevůdce může přijít o ducha přítomnost. Duch vojáka je ráno nejpohotovější, v poledne ochabuje a k večeru již nemyslí na nic jiného, než na návrat do tábora. Obratný vojevůdce se proto vyhne střetu s vojskem, jehož duch je pohotový a zaútočí, až bude ochablé a myslet na návrat. V tom spočívá umění využití nálad. V klidu a trpělivě čekat, než se v řadách nepřítele projeví nekáze a ochablost, v tom spočívá umění sebeovládání. Být blízko cíle, ačkoliv nepřítel se dosud nepřiblížil, klidně vyčkávat, zatímco protivník namáhavě postupuje a bojuje, mít dostatek jídla, zatímco protivník strádá hlady, v tom spočívá umění dobře hospodařit s vlastními silami. Vyhnout se střetu s protivníkem, jehož šiky jsou dokonale uspořádané, nezautočit na vojsko, které táhne klidně v pevně sevřených řadách, v tom spočívá umění zohlednit okolnosti. V boji platí tato nezvratná zásada. Neútoč na protivníka, dokud stojí na kopci, a nestav se mu do cesty, když se stupuje ze svahu. Nepronásleduj protivníka, jenž předstírá ústup, a neútoč na vojsko, dokud má bojového ducha. Nenech se zlákat návnadou, kterou ti protivník předloží, a neútoč, táhneš-li se svým vojskem domů. Když obklíčíš vojsko, nech mu se stičky k úprku. Nebuď přehnaně tvrdý, když vidíš, že nepřítel již neví, kudy kam. Takové jsou zásady vedoucí k úspěchu v boji.